Jmenuji se Marie Doležalová a hraju tady roli Olivie. Já mám strašně ráda první čtení, že jsou takový hrozně slavnostní. Je to tady slavnostní, krásná atmosféra. Můj první dojem je, že to bude pro mě fakt těžký, protože je to velký pan Shakespeare. A myslím si, že to bude strašně super parta tady. Dobrý den, jmenuji se Petr Stach a hraju nádhernou postavu Šaška Festeo. Já mám nádherný dojem, je tu velmi přátelská atmosféra. Nikdo, jak se říká, neprudí. A ani to nevypadá, že by tady byl nějaký kolega prudič. Takže to je pro mě strašně důležitý. Paní režisérka se směje, nevypadá jako neurotický egoman, takže si myslím, že to zkoušení bude úžasné.